want to make me proud, kid? Take your bag of tricks. Hele, vem si svý triky a zůstaň s ním a dozvěd se, kam je vezou, jasný? Pak se sejdeme v hospodě, dávej si bacha, ti chlapíci jsou dobrý. Nejděte si starosti, porčíku, abych přečel, to je moje odbornost. Dobrý, tak běž na věc. Jen běž na ně, ty texaskej rangere. Hele, víš co, musíme se to tam prohlídnout. Ti chlapíci mají ale příkaz od prokurátora, ale něco se mi tom nelíbí. Teď se nebudeme jim ukazovat na oči, v jednu se sejdeme a půjdeme si to tam prohlídnout, jo? Ale čekej na mě. Žádný hrdinský skutky. Rozumíš? Dobře. Watch your ass, Danny boy. Hele, hlídej si prdel, Danny. She never made it. The feds were waiting. Federálka tam na ní čekala. Pak ji převezli vrtulníkem. Ale s vámi budu hádat, kam? No, to můžete hádat. A celý to show vedl ten váš kamarád Keys. Byl pěkně důležitý. Do prdele. Jo, ale odvedl si dobrou práci, chlapče. Ale začneme s Keysem, jo? Kamkoliv se pohne, tak všude budeš za ním jako jeho stín. Ale nesmíte vidět. Poručíku.